trener Miloš Bovečák. Pory budou hrať s tými odstýšky s Lomposem Lukáš Janoši, s deviatkou potom Ivan Santiago Díaz, s trináctkou Filip Lovovský, číslo 14 Jakub Holoubek, 20 kapitán Michal Švajkár, 24 Miloš Martin Králik, 25 Martin Kaša, číslo 45 Karel Spodomier, číslo 86 Miroslav Čáčer a číslo... Ještě sám předem jde na hrabu, ale ještě na šumkách. Yeah.